tetu a strýce Harry opravdu moc v lásce neměl. Od jak živa se k němu nechovali hezky, musel bydlet v malém přístěnku pod schody, zatímco měli nahoře volnou ložnici pro hosty a při každé příležitosti mu pořádně vyčinili. Co se ale týče ostatních vztahů v rodině, tak bylo vidět, že se Vernon a Petunie mají opravdu rádi. Shodují se ve svých myšlenkách a oba spojovala i nenávist ke kouzelnému světu. Synka Dudleyho pak od malička rozmazlovali a ten si tak užíval bezstarostné dětství. Jak se ale manželé Dursleyovi dali dohromady? To bude tématem dnešní Potterovy hodinky. Než se pustíme do videa, chci předem poděkovat všem členům, kteří podporují tento kanál. Jejich seznam najdete na konci videa. Také chci poděkovat všem, co od posledního videa podpořili kanál pomocí funkce Super díky. Doufám, že se vám bude tvorba líbit i dál a teď už se pojďme věnovat tématu. Na úvod bychom si měli říct něco o zmiňovaném manželském páru, respektive se podíváme na život Vernona a Petunie, než se navzájem poznali. Co se týče prvního jmenovaného, tedy Vernona, máme jen minimum zpráv. Neznáme jména jeho rodičů, místo ani datum jeho narození. Z příběhu však bylo možno vyčíst, že absolvoval školu ve Smeltings a že měl sestru Marjorie. Po studiích se Vernon dostal k práci ve firmě Grannings, kde pracoval více než 20 let, tedy i v době, kdy se odehrává nám známý příběh. To už to dotáhl na velmi vysoký post. O Petunii Evansové, později Dursleyové, toho víme ale daleko víc. Byla starší dcerou manželů Evansových, ovšem její mladší sestra Lily brzy začala být tou zajímavější ze sester. Ukázalo se, že má neobvyklé schopnosti. Kouzla, která předváděla, její rodiče těšili. Sestru Petunii ale tak úplně ne. Na jednu stranu obdivovala to, co její sestra dokáže. Zčástí jí to záviděla. Na druhou stranu z toho měla velký strach. Ten umocnil i vztah její sestry s podobně zvláštním chlapcem Severusem. Ti se ve vesničce Coufor často potkávali a Snape, jehož matka byla čarodějka, Lily vyprávěl mnoho věcí, které o kouzelnickém světě věděl. On si také s Petunii příliš nesedl a zčásti i on zapříčinil její budoucí odpor k magii. Petunin vztah ke kouzlům a čárám se asi definitivně zlomil v momentě, kdy Lily obdržela dopis z Bradavic, kam měla v září nastoupit na školu. Petunie dokonce napsala dopis přímo Albusi Brumbálovi, zda by nemohla na škole dostudovat také. Ten jí ale vysvětlil, že to opravdu nejde. Navíc Severus Lily četli tento dopis. Petunie na to přišla a velmi jí to rozlobilo a ani to nepomohlo rodinným vztahům. A tak když později viděla, jak její rodiče září při pohledu na Lily, která se měla stát čarodějkou, začala svou sestru nesnášet čím dál víc. Moc tomu nepomáhaly i všechny kouzelné předměty, knihy a další věci, které postupně Lily do jejich domu přinášela. Petunie tak dospěla do stavu, kdy toužila potom žít naprosto normálně a i díky tomu si našla právě Vernona. Jejich vztah se začal budovat, když se Petunie zapsala do kurzu psaní v Londýně. Chtěla zřejmě utéct od rodičů a sestry, kterým vyčítala, že pro ní nemají lepší pochopení a upřednostňují svoji mladší dceru. Po kurzu se dostala k práci v kanceláři a právě tam potkala Vernona. Možná nebyl fyzicky úplně nejpřitažlivější, už v té době byl poměrně při těle a jeho téměř žádný krk tomu moc nepřidal, ovšem splňoval její představu o normálnosti. Měl auto jako všichni ostatní, dělal to, co všichni lidé, teda kromě těch v jejím starém domě, kde se z čajových šálků stávali myši. Byl sice tvrdohlavý, materialistický a někdy nerudný, to ale Petunii nijak neodrazovalo a když zjistila, že o ní jeví zájem, pozvání na schůzku neodmítla. Takových trochu těžkopádných schůzek společně absolvovali hned několik. Vedli k tomu, že směřovali jejich vztah až ke svatbě, založení rodiny a zcela normálnímu životu. Čím dál více se začala podřizovat jeho názorům, odcizovala se od rodiny, ale byla spokojená. Když před ní Vernon u svých rodičů v obýváku poklekl, aby ji požádal o ruku, ani chvíli neváhala a řekla ano. Zdálo se, že k tomu, aby měla skutečně normální život, je opravdu blízko. Na druhou stranu ji začaly skličovat obavy z toho, že stále tajila informace o své sestře. Mohlo by to všechno pokazit. Vernon nesnášel cokoliv, co jen trochu odporovalo běžným zvyklostem. Jednoho deštivého večera tak už tajemství držet nedokázala a v autě před fast foodem, kde si tehdy koupili večeři, prozradila své nejtemnější tajemství svému partnerovi. Překvapivě však Vernon reagoval celkem klidně. Ne, že by ho tato novinka nepřekvapila, jinak ale Petunii nehodlal nic vyčítat. Řekl v podstatě jen to, že není její chyba, že její sestra je podivínské monstrum. Tím byl jejich hluboký vztah definitivně spečetěn. I přesto všechno, co jsme si o nedobrém vztahu Lily a Petunie řekli, měly obě strany snahu se zblížit. Už byly obě dospělé, našli si partnery a tak se pokusili o mírovou schůzku v restauraci. Paradoxně však svár nevznikl mezi sestrami, ale mezi jejich protějšky. James a Vernon toho neměli mnoho společného, nehledě na to, že jeden z nich byl kouzelník. Každý měl navíc dost své ráznou povahu.
Vernon si o Jamesovi myslel svoje už předem a vlastně ani Potter neměl o panu Dursleyovi nijak vysoké mínění. Situaci ale neustál daleko spíše James, který rozhodně měl mít více pochopení. Když se ho Vernon zeptal, jakým jezdí autem, trochu posměšně mu popsal své koště. Když ho pak zajímalo, kde kouzelníci berou peníze, když vlastně nepracují, Vernon si dokonce myslí, že žijí ze státních dávek, se James pochlubil tím, že má v bance u Gringotových hromadu zlata a že je zdědil po předcích. Konverzace se tak postupně přeměnila spíše v hádku. Vernon si myslel, že si z něj James dělá legraci, což byla částečně i pravda, a tak se s Petunii sebrali a z restaurace odešli. Jejich odchod nejvíce zasáhl Lily, která doufala, že zahojí staré rány. Rozplakala se, načež James slíbil, že to s Dursleyovými urovná, hned jak to půjde. K tomu ale nikdy nedošlo. I díky tomuto incidentu se svatba Dursleyových odehrávala bez přítomnosti Lily a Jamese, které na ní nepozvali. Za normálních okolností by sestra sestře jistě dělala družičku, v tomto případě však Petunie nechtěla, aby sestra, která ji vždy zastěňovala, nespůsobila toto i na její vlastní svatbě. Na hostinu však už Lily s Jamesem dorazili. Vernon však odmítl bavit se s jakýmsi amatérským iluzionistou, jak kouzelníka z čistokrevného rodu označil. Manželé Dursleyovi se pak rozhodli nedorazit na svatbu Potterových, i když pozvánku obdrželi. Postupně přerušovali všechny kontakty. Petunie se naprosto zhlédla ve svém manželovi. Začala se mu čím dál víc podobat a cokoliv, co jen trochu vybočovalo z normálu, ji vytáčelo. Kromě Vánoc, kdy si ze zdvořilosti posílali přání a nějaký drobný dárek, si jinak nevyměňovali žádnou korespondenci, už vůbec ne, že by se potkávali. A tak poslední zprávou, kterou od sestry dostala, bylo oznámení o narození synka Harryho. Petunii ani Vernona to ale nijak neobměkčilo, dopis skončil v koši a jediné dítě, o které se hodlali zajímat, byl jejich syn Dudley. To ale ještě netušili, že za rok najdou svého synovce na rohožce s dopisem od Albuse Brumbála. Jestli Petunie s Vernonem projevili nějakou lítost nad smrtí Potterových, nemůžeme jistě říct. Bylo by divné, kdyby smrt sestry paní Dursleyovou neotřásla vůbec. Nejspíše se s ním ale vyrovnala velmi rychle. To, že se má starat o syna své sestry, nesla s nelibostí. Hůře to nesl její muž. Vzhledem k okolnostem, které jim vysvětlil Brumbál, se ale uvolili Harryho u sebe nechat. Že by se v domě ale někdy cítil skutečně doma, to asi říci nemůžeme. A když poprvé slyšel tetu Petunii mluvit upřímně o své matce, rozhodně z toho také neměl radost. Já doufám, že se vám dnešní video zaměřené na manžele Dursleyovi líbilo a pokud ano, budu velmi rád, když tomuto videu dáte like, případně k kanálu odběr. Já budu teď už jenom doufat, že se společně uvidíme u nějakého dalšího videa, ať už to bude Potterova hodinka, Magická sedmička nebo jakékoliv jiné video na tomto kanále.